Zaběl se pěkný řízek, usmažený libový, zmizel někde v vekřolu. Zaběl se jedný tetě, co tu byla na výletě. Utekl jí z batoh, ps, nic vám říci nemohu. A ta teta celá divá, zavolala detektiva, zavolala Holmesa, ať jde na to od lesa, co jí na to Holmes poví. Usmažila si ho nový, já mít hlavu vševěda, už ho snědla medvěda. Já vám klaním, how do you do, vaše oběd být už v čudu, pozdě honit bych a jest, těšilo mě dobrý dnes.